Ahoj lidi, já vás zdravím speciálu za 200 odběratelů, totiž mám už po čtvrtý, takže už jsem natočený. A jsme tady na serveru Minecrafting, což je Skybox server, ale jsou tady různý warpy, třeba na paintball. A my tady právě čekáme s nějakým hráčem jedním. No paintball jde o to, že tady máte, dostanete sněhový koule a musíte ho zabít, protože je to prostě team deathmatch. A dostáváte za různé více killů bez úmrtí dostáváte. Oh my goodness. Aha, ještě to nezačalo. Teď to začalo. Dostáváte za to různý vylepšeníčka, kdo to zná, třeba z různých stříleček. To je You are in the blue team. Aha, tak podle toho to asi jenom poznám. Protože předtím to nebylo takhle, předtím to bylo něco jako free for all, prostě všichni proti všem a teďka je to na team deathmatch. A prostě je tady o to, aby vás ten soupeř netrefil kuličkama, co kuličkama, co kuličkama, co kuličkama, co kuličkama, co kuličkama, co by vás zabilo. A vy musíte trefit jeho, aby to zabilo jeho samozřejmě. Teďka jsem v pevnosti červených a snad tady někde bude. Doufejme. A že vyhrajem. Protože už to chci mít z krku, ten speciálek. Nic proti tomu, ale točit to na poštvrtý není nic pod spíky. Co ty chlapáko? Jsi tam? Kde? Ty levely, co mi ubývají, tak to je nejspíš, jsem to tak pochopil, že to je jakoby čas, po který to ještě poběží. A máte na to 120 sekund, což jsou 2 minuty. A řekl bych, že se mi to teďka nehorázně laglo. Ale to nevadí, protože nás stejně mezi tím nezabil. No ono ve dvou to asi není už způsobený, a tamhle. Dokonce dva tam jsou. To se musí chytře. A nezvládli jsme to. OK. All... Ne, takhle se all napíše. All... B... Join. Fine. Tak. No, chceme hrát za modrý tým. Pojďte někdo ke mně, protože když budete všichni se teplit na tamtu stranu, tak... Jo, vlastně oni tam ty dva tím pádem vyhráli, což mě mrzí. Nevadí. Jdeme do toho ještě jednou. Snad všichni... O, mám tady kamaráda. Jo, jasně. Já jsem se tady na to ještě nezvyknul, protože tam jste se prostě připojili a už jste jeli. Za 3 kg bez umrtí dostanete pressure plate, což když položíte na zem, tak je to něco jako, já nevím, něco jako bouncing bety, akorát to není score streak, ale prostě působí to stejně, že když na to šlápne, tak ho to zabije. Když bouncing bety nepůsobí, že když na to šlápne, to stačí, aby prošel kolem toho a na to vystřelí nahoru. Hele, tamhle. Hele. Jo, trefili jsme ho. Co to je? You have won, jo. To je celý. Vyhráli jsme. Takže je to random team. Vyhráli jsme. Nebo ne? A co to je? Dafuck? Takhle to vypadá, když vyhrajete? A nevím. Já tady to teďka hraju poprvé takhle. A řekl bych, že mě to teďka zabilo. Ale nejsem si tím jistý. Teďka se připojím a... Co ty tam zatím děláš, Alexi? Round started, go. OK, jedem, rychle. Nemůžeme se nikam pohnout, ale startlo to. Nevadí. Server mi opět zklamal. Nevadí. Stejně jim dám IP do popisku. A jdeme se podívat, jestli Majo třeba není z progresu. A uvidíme. Ne, očividně tam mydlí. Do zombíku a do různých příšer, jo? A řekl bych, že to teďka začalo. Nevadí, tak se musíme připojit sem. All pb join. Připojte se. Hned se připojte. Dobře, zkusím to. Být ve videu, tak dejte pb join. Řeknu, že to nikoho nezajímá, ale zkusím to. Martin H. No, nezdáš se jako kluk. Kdo chce být ve videu pb join? Tak, ano. Ne, jo, ok, očividně to nikoho nezajímá. Jo, někdo se teďka připojil.
To je super, ale nikdo nehraje se mnou, jak to koukám. Aký máš channel? Moje jméno. OK. Neví, jak se jmenu. Na to nepřijde. Aha. Emdal. Musíme to teďka hrát nějak strategicky. Dobře. Což znamená, vylezeme si sem. Tady byl. You have lost. Tak to zamrzí. Zkusíme to ještě jedno. Ještě jedno to zkusíme. Jak to, že se semka připojil, když mě zabil? A já jsem se připojit nemohl. Pojďte někdo sem. Ke mně. Reason. Vykikoval mě admin. Tak to je smutný. Aspoň jsem chtěl zkusit, jestli náhodou. Pojďte někdo na modrou stranu. Je někdo na modrou. Je někdo na modrou stranu. Hej, Dafuk. PB Blue. Aha. Tak to jsem nevěděl, myslím, že na kterou stranu se postavila, tak to taky fungovalo. No prostě jenom tady to video slouží jenom k tomu, aby jsem vám ukázal něco novýho, což je teda paintball, a aby jsem vám poděkoval za těch 200 odběratelů, takže asi tak nějak, co to je. Round bonus for everyone, 1 point and 0 cash. Super. Shot fire 9, hits 1, team attacks 4, 1. No OK, takže teďka by to snad mohlo být zde. Ha, díky. Mám hodní odběr, takže za 203 odběratelů, nebo 202 mám teďka, já nevím. Ale každopádně vám děkuju za podporu, za ty lajky a za ty komenty, co dáváte. A možná, že si teďka už dáme poslední hru, já jsem to chtěl jenom vám tady tím videem poděkovat, takže asi tak. A měli bychom to začít hrát nějak jinak, já na tady to nejsem zvyklý, protože předtím, jak to bylo free for all, tak jsem to mydlil po všech a teďka se musím dávat bacha, no. Ale já půjdu tady tou stranou a schválně co na to řeknu. Tak. Zatím na to neříkají nic. Co na to řekne Pavouk? Pavouk po mně nepůjde, ale skeleton po mně půjde. A já tady teďka nemám potion, předtím jste ještě měli jump potion a speed potion. Nebo ne potion, ale prostě takový to, co dostáváte z bíknu. No a teďka... To o! Nebyl tady někdo? Ne, to bylo jenom prase, to nebyl červený hráč. Je tu někdo? Halo? Je tu někdo? Aha. Tak co? O, to je modrý. Azor. Azorek, noze. Azor jde na mě. Jo, ještě tady vpravo vidíte tabulku, kolik jsem zabil mobů, kolik je online hráčů, kolik jsem zabil hráčů a jaký mám stav peněz na účtu. Jsem bohatý. 3900 korun. Co to bylo? Tady mě někdo nějaký použil. Co to dafucké? Tady někdo je. Je to červeňák? Je to červeňák! Vyhráli jsme. Dobře. Takže já vám děkuju, že jste slídli tady to video. Není to nic moc dlouhýho, protože tady ty lidi prostě nespolupracovali. Na to se můžu vymluvit. A děkuju vám za odběry, za lajky, za subscriby a počkat, to je to samý jako odběr. Nevadí. A můžete se těšit, že dneska by mohl být ještě nějaký tutoriál. Buď sobotu nebo v neděli vyjde tutoriál, protože jste si o něj psali, takže nějaký vymyslím. To by bylo pro tady ten díl všechno a ahoj. Oh, chtěl jsem napsat vykřičník a koukám, že mi to vyhodilo nahrávání. Pojďme hoši, dáme si ještě jednu hru. Jedem, teďka jsme za červený, to jsme ještě nehráli, to bude určitě něco novýho. To jste ještě ve videu neviděli, takže to musíme nahrát. Jedem, jdeme. Pojďme. Pojďme chlapi. Jo, tady ta strana mi bude vyhovovat víc. Cítím to v kostech. Jdeme na to, rozhodně to není tím, že mám zlomenou ruku. Měl jsem. Dávnic, a teďka cítím různý věci. Rozhodně to není tím. Jedem.
Tam je červený, to nejsem, o. Jdem. Co to vám nebude vadit ten čer? My jsme vyhráli. OK, takže to je bylo pro tady ten díl všechno a já se s váma učím. Děkuju za lajky, subscriby, komenty. Teďka jsem to řekl správně. Čau, čau.